Jo, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa na Agraelus Reakce. Já jsem Agraelus a moje videa a moje posty najdete na instagramu.com/VojtěchAgraelus. Mám fajfku, tam najdete všechny silový kódy, všechny promo akce, upozornění na streamy streamů na Twitch.tv/Agraelus. Každý večer mezi 7 a 8 hodinou večer to zapínám. Smash ho tam, support the creator code na Fortniteu nemám, ale když mám sponzorovaný Fortnite stream, dozvíte se to kde? Kurva na Instagramu! Zároveň doporučuju madmonk.gg/Agraelus, kde nákupem mě dokážeš podpořit a můžeš si pořídit všechny jejich zrušující produkty. Ať už je to Madmonk, ať už je to Madmonk Champion Multivitamin, nebo to jsou greensy na tvoje zažívání a tvůj denní intake zeleniny a ovoce. Taktéž nabízejí i výhodný předplatný, který je absolutně super. A nesmíme zapomenout ještě na Smarty, kde mám celou svůj line-up PCček, že pokud chceš hrát Fortnite na nejlepší FPSka, musíš mít jedno z mých PC. To jsou tři linky, kde mě můžeš podpořit.